Ahojky, já vás vítám u nového videa a dneska budeme dělat mint tutoriál, protože jste mi ho vybrali na Instagramu a já jsem si říkala, že nemám tu správnou mint barvu, kterou bych chtěla, tak jsem si říkala, že zkusím takové nějaké míchání barev, jak můžete vidět. Na mint barvičku budete potřebovat bílou, žlutou a tmavě zelenou. Pak už stačí samozřejmě nějaká krabička, já mám tady krabičku od kontaktních čoček, kterou jsem chtěla vyhodit, no nakonec se hodila. A potom prostě už jednoduše přidáváte barvu podle toho, jak potřebujete, aby vznikl ten váš vysněný výsledek. No a já jsem vykouzlala asi takovýhle odstín, myslím si, že není ani podobný jednomu, co doma mám. Ten jeden je takový o dost tmavší a ten Roklak zase je o dost modřejší, takže si myslím, že jsem namíchala tu správnou mint. Pak už si beru štětec a jednoduše nanáším na net. Oproti barevným gelům z Nektomány je určitě nic moc ta pigmentace, ale dřív jsem gel laky používala pořád, takže prostě jednoduše nanesu dvě vrstvy a je problém vyřešený. První vrstvu zapejkám 30 vteřin a druhou 60. Kombinace mint a stříbrný je za mě naprosto dokonalá, takže jsem se rozhodla, že do tohohle nail artu použiju nálepky, které už doma nějakou dobu mám a nikdy jsem je nevyužila. Z laku stírám výpotek, aby mi ty nálepky dobře držely a můžete vidět, že jsou krásný, stříbrno, holografický, bombastický. Úplně se na ně těším a budu používat takovýhle krásný lístečky. Nálepky vždycky beru rovnou pinzetou, abych to pohodlně rovnou potom šoupla na nehec té pinzety a není bordel nikde okolo, hezky se to chytá, takže za mě super, tady ta špičatá pinzetka je bombastická i na vodolepky, i na všechno možné, používám ji takhle s nehtama docela často, tak určitě jukněte do popisku videa, bude tam odkaz. Tentokrát použiju Crystal Shine, chci ho za prvý spotřebovat a s těma nálepkama se mi s ním dá se říct pracuje dobře, protože on ty nálepky hezky vyrovnává, že se s tím nemusím tolik crcat, takže určitě Crystal Shine je v tomhle skvělé, kdyby mi nezatejkal tak jako věčně zatejká, tak asi nemám co vytknout. Mohli jste vidět, že na ukazováček jsem udělala úplně to samý, dala jsem dvě vrstvy a dvě nálepky. Na dva nechty budu dělat ombréčko, mám tady tu houbičku, se kterou se mi pracuje celkem dobře a chtěla jsem ji tentokrát zase po delší době použít, protože jsem byla líná nastříhávat si ty houbičky, které používám obvykle, ale myslím si, že na práci to úplně nic nemění. Ombré začínám jemnou vrstvičkou, rozpracovávám si to i rovnou na té destičce a zapeču tuhle vrstvu na 10 vteřin. Dělám to tak jakoby pomalu, řekla bych, že dám tu nejjemnější vrstvu a pak budu vrstvit dál, aby se to ta barva jakoby prostě navrstvila. Protože když začínám opačně a dám hodně velkou vrstvu, tak se mi to blbě rozpracovává, takže prostě postupuju takhle pomalu. Druhou vrstvu taky zapeču na 10 vteřin, protože je opět taková tenoučkatá a třetí vrstvu už takhle jakoby nanesu štětcem a jenom rozpracuju ten přechod právě tou houbičkou, aby to nebylo prostě vidět, že je to tam natřený. A trošičku to jednoduše doladím, aby to navazovalo na ten naťupkaný efekt a do té špičky už je to prostě nanesený v silnější vrstvě. Tohle zapeču na 60 vteřin a dá se říct, že mám ombré hotový. Dále budu nechtíky dolaďovat tímhle krásným třpitivým gelem od Annie Niles. Opět si myslím, že se k téhle mint barvičce skvěle hodí, protože on má ty odlesky těch třpitek takový nazelenalý a dám to, dá se říct, přes celý zbytek toho nechtu, kdy není to ombré a nesnažím se to dávat úplně do špičky, tam bude potom jenom třpitivý top coat, ale jenom jakoby k tomu přechodu, aby to ten přechod trošičku zjemnilo. Třpitkatý gel jsem vytvrdila na 60 vteřin a zakončuju oba nechty třpitivým topcoatem Glitter Rainbow od Nektománie, i když moc glitter není, ale i tak vypadá hezky. No a jak můžete vidět, budu si hrát zase s kamínkama, protože kamínky jsem dlouho nepoužívala a teď jak jsem si je dala na druhou ruku, tak úplně jsem se do toho zamilovala zase. Beru si Fix Me od Nektománie, který na kamínky tedy používám už celkem dlouho. A beru nějaký ty kamínečky a plácám to tam. Mám je z AliExpressu, odkazy nechám v popisku videa, tak určitě jukněte, pokud by vás něco zaujalo. Jsou moc krásný. Jsou to takový ty ABčka, ale nemají ten stříbrný podklad, takže jsou takový nazelenalý a takový průsvitný a vypadají jako bombasticky. A ty kamínky jsou podle mě krásný v tom, že jsou právě taky nazelenalý a myslím si, že tady ty nechty to krásně doladí. Těm třpitečkám se to bezvadně hodí a prostě to tak jako doladí. Chtěla jsem dávat
kamínky i na nějaký ten prostředníček s tím třpitivým tělem, ale nakonec jsem si říkala, že by to možná bylo už přeplácený, tak jsem si je dala jenom takhle na palec, protože jsem viděla tady ten podlouhlej šutr, co jsem doma vyhrabala a myslela jsem si, že to bude aspoň trošičku ladit k té druhé ruce, protože tam mám taky takový podlouhlej vzor. Takhle si ten kamínek zapeču, aby se mi to nikam nehejbalo touhletou maličkou lampičkou. Je to super, určitě doporučuji, odkaz bude v popisku videa. Ty kamínky se s tím patlají hezky, protože to prostě usnadní práci, že s tím nemusím lítat až do lampy, kdy se mi to třeba hne ten vzor, protože tady ten fix me prostě klouže jak blázen. Kamínky bez kaviáru by nebyly kamínky, já si teďko asi budu muset objednat nový, protože za prvý bych řekla, že mi malinký kamínky, teda malinký kaviár dochází tady ten stříbrný a hlavně se mi to smíchalo, takže já mám vlastně každou tu kuličku jinak velkou a trošku mě to prostě rozčiluje. Takže si asi objednám jenom nějakou nejmenší velikost, protože ty větší až tolik nepoužívám. Už jsem si našla právě i na AliExpressu 0,4 mm velikost, takže si ji tam asi tak nějak objednám, protože už bych ji chtěla mít doma. Prostě mi to tam jakoby chybí ty malý kuličky a jak jsou smíchaný, tak se mi špatně hledají a špatně se to prostě porovnává, jak je to rozmíchaný. Takže jednoduše tak. Tady vidíte výsledek, nechtíky mám takhle tedy hotový, objela jsem i ten spodní kamínek. Vy mi do komentářů napište, jak se vám nechtíky líbí, jestli byste si je třeba podle mě udělali a jestli ano, tak mě určitě označte na Instagramu, já se ráda podívám, třeba i nazdílím a okomentuju. A koukněte, jak se ty třpitky krásně blejskají. Tak zase u dalšího videa děkuju za podporu komentářem, lajkem a zase příště. Čau!